Čau lidi, já vás vítám dalšího videa. Lidi, dneska to je video z linky. 20 a 22. Toto video mělo už vyjít předevčírem, ale prostě nějaké důvody k tomu jsou, proč to nevyšlo předevčírem. Ale to není hlavní, prostě dojedu na zastávku. Doufám, že se jede doleva. No skvěle, zabučil jsem špatně. Představte si, jakože tu je silnice na otočení autobusu. Kdyby jel špatně, tak to radši si zapnu tu navigaci. Teď si navigaci vypnu, protože tady to znám už. No konečně mám zelenou.
tady to moc neznám. Já by jsem jel už rovně, kdyby jsem si nezapl tu navigaci. Tak to jsem trošku vyjel z té zastávky a trošku dřív. Ale to je jedno prostě. No teď už mě to neposlechlo prostě. Do čeho jsem naboural. Tak dám si hlavní nádraží z poliklinika. 10:52. Vlastně tu se může jet 21 km za hodinu. Já zapomněl.
nástupiště jedna. Tak já to střihnu. No skvěle, nemůžu se zařadit do pruhu. A jedu to na červenou v pohodě. Když mám spoždění, mám na to právo.
konečná zastávka, skvěle. Tak je to fakt, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete dát like, odběr a já se těším další videí. Zatím čau.